Tohle je ten nejzodpovědnější tady. Co ten to máš? Luky, ukáž Tinder. Hele, já slyším Kubu, teď si nás bude pomlouvat, je já mám přítelkyni a Tinder nemám. Pojď řekni do vlogu, kde jsme. Jsme na benzínce. A co děláme dneska? Točíme. Posloukáme, jak si kluci baví na záchodě, ale máme je oportovaný. Kluci to nevěděj. Moje si poměřovali pele. A už jdou. Takže já jsem režisér, proto sedím tady na prezidentském místě v této krásné žluté limuzíně. Tady ten hoch, tak to je kameraman, protože se točí. Ten druhý hoch, to je ten, co točí a jedinej pracuje. Jsem plivnul do objektivu. A jak vidíte, tak nekecám. Shock Hunters, každý týden na YouTube kanálu Big Shock. Klikněte na tlačítko odebírat a podívejte se na minulé video.